kamera. Které mělo stát také na roštu, který ho co? Či to je kamera? Bohužel ve včerejší kvalifikaci poškodil svůj litrový motocykl. Tu, jaké jinší, jaké zajímavé. Největší stav mechanici nedali dohromady, takže motor. Ne, nemá v kupě, že on to nedali do kupy. On včera spadl na tým, to nespadl, ne? Až tady lidi, že kdyby došlo na rohovačku, tak jsme nejlepší suverénně. Kdyby došlo na rohovačku, tak jsme suverénně nejlepší. Tak na první pleku. Tak jsme suverénně nejlepší. To nikdy nevíš, ale to mě je parádně práslo. A jo, no lidá, jsi pořád na sterešku, dva. Hevča bude chodit poslední a jenom. To je. To je prý? Jo, je to je prý. Jo, jo, tak už pomalu půjdem, nebo co? Hodně chvíli krámí a už udělá první řada, jo? Jo. No což, ulice. Pohoda, jste dobrý? Vývojky, jenom třicovky na jednou neprojedu. Ale zase ti to pomohlo. No teda fest. Zase to pomohlo na to, no. To není záhada, že jsem to vydržel až ten. Dneska na tý šestky určitě. To je veliká záhada. Takže Varna musela být na bez problémů těch 630, 730. Minuta. Nehoň to, varíme. Tak jdeme, hej, kluci. Nehoň to, jdu, jo. 60. Jo, jo. Použijte hlavu, jo. Už to vidíte, ty můžu. Všichni vám